Dnešním zdravotnickým tématem hasičského magazínu bude resuscitace. Pojďme si říct vůbec, jak se vyvíjí trendy v té resuscitaci. Ono jsme se učili něco, když jsme byli mladí, teď se to zase někam posunulo. V jaké fázi je ta resuscitace dnes? Co se o ní říká? Určitě ta resuscitace se, jak vznikají nové poznatky, se vyvíjí. To znamená, v roce 2015 vyšly další doporučení, které byly. A ty v současné době hovoří o tom, že pokud ten člověk nedýchá, my máme zavolanou zdravotnickou záchrannou službu, nahrazujeme činnost srdíčka, to znamená prolejky, to znamená, že můžou provádět pouze nepřímou srdeční masáž. Samozřejmě, pokud ten člověk je vyškolen a je-li k tomu ochoten, nebrání mu jakýkoliv nějaký hygienický nebo jakýkoliv další zábrany, může provádět nepřímou srdeční masáž i umělé dýchání. Máme tady figurínu, máme tady toho našeho anduláka, jdeme se na něj podívat a jdeme si to hlavně vyzkoušet. Pokud najdeme cizího ležícího člověka, vždycky bychom měli na něj nejdřív hlasitě promluvit. To znamená úplně obyčejnou větou: Ježíšme, co se vám stalo? Jste v pořádku? Je vám něco? Pokud jsme na něj promluvili, co se vám stalo? Lehce s ním zatřeseme. Nedoporučuje se už takovýto laický profackování, zvlášť v případě, že ten člověk někde spadl například z kola, je po nějakém úrazu, my bychom ho na začátku pěkně profackovali, hlavou bychom mu zacvičili ze strany na stranu a pak budeme řešit, jestli náhodou, nedej bože, nemá poraněnou krční páteř. To znamená opravdu šetrně zatřeseme s ním, zjistíme, že ten člověk nereaguje. Nezareagoval opravdu. Nezareagoval. Dále bychom měli zjistit, jestli ten člověk dýchá nebo nedýchá. A na to, abych ověřil to dýchání, mám zhruba 10 vteřin. Proto u laiků už se upouští od toho vyhmatávání tepu a vyloženě se odrážíme od dýchání. Možná zapomeneme na takové ty různé poučky z odborných časopisů, vezmu mobil a přiložím nad ústa. Kdo nosíte bílé, víte sám, že v létě nebo v zimě se nám opotí, ať už přijdeme z tepla do zimy, aniž by nám na něj dýchal. Proto použijeme vlastní tvář, to znamená tomu člověku mírně zakloníme hlavu, přikládáme tvář nad jeho ústa a pozorujeme hrudník. Ten dech, pokud ten člověk dýchá, nás pohladí po tváři, to znamená ten vydechovaný vdech. Slyšíme, jestli ten člověk dýchá plnohodnotně a zároveň, pokud to bude mít opravdu jenom tyčko, vidíme, jestli ten hrudník se pohybuje nebo ne. Zjistili jsme, že ten člověk nedýchá. Co uděláme první? No první samozřejmě musíme zavolat na tu zdravotnickou záchrannou službu. Výhoda na zdravotnické záchranné službě na té lince 155 je taková, že tam funguje takzvaná telefonická asistence, říká se tomu TANR, kdy ten dispečer nás těma jednotlivými kroky povede. To znamená, už nejsme v situaci, že budeme přemýšlet, mám dýchat, nemám dýchat a jak se to vlastně dělá. Zavolám dispečerovi, samozřejmě řeknu základní informace, kde jsem, co se stalo a ten dispečer, než ta záchranná služba přijede, mě krok po kroku povede v tom, co vlastně s tím člověkem mám dělat. Tu nepřímou srdeční masáž bych měl provádět určitě na pevné podložce. Samozřejmě pokud nedej bože se mi něco stane doma a vy mě necháte na tom gauči, budete mě masírovat na gauči, tak bude pérovat gauč, místo abych mu stlačili hrudník. To znamená, pokud to jde toho člověka na pevnou podložku, na zem přesně tak, vyhrneme mu vlastně tričko nebo oděv a provádíme stlačování hrudníku. Ruce záleží, jak si připravíme. Ideálně je, pokud si je propneme, protože jsme cílenější, přiložíme ruce na spodní část hrudního koše. To znamená nikdy ne na spodek, když budeme stlačovat vyloženě spodek hrudního koše, větší možnost lámání žeber, to znamená spodní třetina hrudního koše, ruce si dám přes sebe, jsem v pravém úhlu, abych měl větší vlastní jistotu a masíru s tou frekvencí, jak my jsme se vždycky učili klasické rolničky, 100x za minutu. Až vlastně do příjezdu záchranné služby. Vyzkouším si to, takže propnu si prsty, takhle se opřu. Vždycky si musím uvědomit, že ta síla pokračuje tam hlavně, kde mám tady. Vlastně tohleto, ještě jestli můžu, tohleto vždycky by mělo být na tom středu, až ta síla mě bude takhle pokračovat. No a to jsem v pravém úhlu, využívám i vršek trupu, mám větší sílu a masíru 100x za minutu. A samozřejmě do příjezdu záchranné služby
popřípadě do zemdlení toho, kdo masíruje. Přesně tak. Jsou tři možnosti, kdy vlastně s masáží přestávám. To znamená, ta první je, a u dospělých počítejme, že většinou to bude, přijede ta zdravotnická záchranná služba. Druhá varianta je, že se obnoví životní funkce. To znamená, ten člověk najednou se začne hýbat, zdá se mi, že dýchá. To znamená, zase přeruším tu nepřímou srdeční masáž na nějakých 10 vteřin, znova si zkontroluji to dýchání na 10 vteřin. A ta třetí varianta je, že prostě dojdou mě klasicky fyzické síly, jsem někde mimo civilizaci, nemám k dispozici mobil a po několika minutách, nebo málo minutách, nejsem schopen fyzicky pokračovat.